Tak komedie? Ne, drama. A komedie, vole. Ne, já chci drama. Jo, ale lidi chcou prdel a to je komedie. Já ti Shakespeare prostě hrát nebudu, to si běž někam do národní hosti. Hele, a proč my jako nejsme národní divadlo Voko? No, protože nechcem hrát toho Shakespeara. No tak bychom mohli být aspoň lidový divadlo Voko. A lidový to zní hrozně. Prosím tě, já ti tam dám klidně do názvu, že jako to bude lidem, jako mladý, teatr lidem, ale lidovej to teda nebudu. A vždyť my prakticky jako hrajeme pro lidi, lidi jsou národ, takže my bychom měli být národní lidové divadlo Voko. Protože chci vidět, až půjdeš tu firmu někam registrovat teda. A já nechci žádnou firmu, já chci divadlo. A radši prostě běž napsat scénář, ne, bez něho se nehneme vůbec nikam. A scénář bude, to není podstatný. Podstatný je název. Ne, podstatný je scénář, takže ho táhni napsat, huš. Jaký rok na vsi 150 let poté? Já jsem ti řekl drama, ne? A já jsem řekl, že chci drama. Já chci psotu. Ty psotu je dost znojma. A dej mě tady komedii. Když tak jako teda zrecekleme něco, co máme už, lidi to nepoznají, ale táhni napsat něco lepšího, jo? Úplně tam cítím toho Kafku Havla prostě. To bude prdel.